Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novou hrou, kterou je Heroes of the Storm. Před Vánoci jsem dostal takový krásný dárek od Blizzardu v podobě alfa klíče do této skvělé hry. A pokud nevíte, o co se jedná, je to taková Dota, skoro zjednodušeně řečeno, hodně zjednodušeně řečeno. Pokud bychom to chtěli rozvést, tak je to kombinace již zavedených her jako LOL, Dota a tak dále, ve spojení s novými zajímavými herními mechanikami a prvky. To je skoro jak z nějakého letáku, no ale je to pravda. Je to v podstatě pravda, takže o co se jedná? Klasika. Je to MOBA. Hrajete 5 na 5. Máte svého hrdinu. Hrdinové jsou v rotaci. Konkrétních je odemknutých teďka 5. Přitom dva další můžete za dva další můžete hrát až po dosažení levelu 12, respektive 15. A ta rotace je každotýdenní, takže každý týden se zase promění. Hrdiny můžete samozřejmě kupovat, ať buď to za zlaťáky, herní měnu, nebo za reálné peníze. To už je samozřejmě na vás. Co můžete koupit dál? Můžete koupit skiny. Různé, tady zrovna vánoční, tak šup, vánoční. A různé další, jejich tady docela, myslím, že dost. Každý si asi boha, co to je. Každý si asi vybere. Můžete kupovat mounty, ano, jsou tady mounti, jezdí se na mountech, takže to si ukážeme. Různé balíčky, kdy máte hrdiny, hrdinu skin a nějakého mounta a tak dále, těch balíčků je tady dost. Steampaky, kdy vlastně zvýšíte množství zkušeností, které obdržíte za hru. Tak Co dál? Pojďme si zvolit hrdinu, za kterého budeme hrát. Zkusíme Muradina. Zkusíme Muradina, za toho jsem hrál zatím nejvíc. A je to docela fajn týpek, fajn trpaslík. Na výběr máte z několika módů. Po dokončení tutoriálu, který je opravdu zevrubný a naučí vás všechno, co je třeba vidět o této hře. Což je výborná věc, protože v některých podobných hrách to není a je to hodně naprd. Takže pak když chcete hrát, tak na vás všichni hřvou, jak jste neschopní. Tak tady vás opravdu tutoriál naučí všechno, co je o té hře třeba vědět. Všechny mechaniky, jak co funguje, jak se co dělá, co musíte a co nesmíte a tak dále. Pak si to můžete procvičovat tady v practice módu. Můžete pak ještě znovu procvičovat, kdy v kooperativ módu hrajete jako hráči. 5 hráčů proti 5 botům. A pak je zde versus mod, kdy hrajete 5 hráčů proti 5 hráčům. Ranked ještě není v alfě otevřen. A je zde custom, kde si vlastně se svými kamarády, se svou partou vytvoříte vlastní hru. Dáme si versus 5 proti 5, 5 hráčů proti 5 hráčům a dáme ready. Ono nám to zatím nejde. A docela rychle nám to našlo. Našlo spoluhráče a docela silný tým. Docela už pokročilý hráče, protože tam Stitches, ten stojí 10 000 zlaťáků. Ale nebudeme asi zbytečně zůstávat na loadovací obrazovce, takže se uvidíme za chvíli. Takže vítejte v Heroes of the Storm. Jak si můžete všimnout, na začátek si vybíráme talent, což je taková náhrada za předměty, protože předměty se tady nekupují. Takže zde máme... Půjdeme nahoru asi? Půjdeme nahoru. Takže zde máme talenty, které si každých několik levelů, 1, 4, 7, 10 a tak dále, vybíráme. Každá mapa má navíc svoji speciální mechaniku, kterou si vysvětlíme a ukážeme, předvedeme bez pochyby. A tady Stitches chce asistenci, tak mu pomůžeme asi. Rychle pryč. Pryč.
Tak se vyhýlujeme trošku. Trošku mu pocucháme nervy. Zábo. Jo, dobře. Tak. Výborně. Každá mapa má své speciální mechaniky. Tato konkrétně má tyhle ty doly. Kam se dá jít? To je podzemí, zde. A sbíráte tam lebky po zabití nepřátelských tam takových po zabití nepřátel z nich padají lebky a ty sbíráte. Výborně. Těch lebek je celkem 100 a až se všechny vyzbírají, tedy všech 100 lebek, tak se vyvolá takový golem. Toho golema. A ne, vyklapričany. No, tak mě zblokoval, to je krásný. Ty. Tak vidíte, tady už se spawnujeme. Zde se sbírají lebky. A vlastně ty pak určují tu sílu toho golema, kterého vyvoláte. Takže pokud budeme mít 60 lebek, tak nepřátelský tým může mít pouze 40 lebek. A to určí sílu toho našeho, respektive jejich golema. Ale vypadá to, že nepřátelský tým zatím teda silně dominuje. A to je docela problém. Rychle se pokusíme tady sebrat aspoň pár lebek, aspoň aby náš golem měl nějakou sílu a nebyl to úplnej chudáček, ale zdá se, že to bude docela problém. Pojďme, ještě tady jedna skupina nahoře, vidíme na minimapě. Rychle ho zapte, tak rychle pozbírat lebky, výborně. Tak máme 24 lebek, to není moc. Zap ho, tak výborně, ale to asi nepřežiju. Rychle zpět. Zvolíme si další talent. Máme 46, oni mají 24. A vypadá to, že nás docela drtí. Teďka budou zabíjet toho nepřátelského bose. Pokusíme se z nějaký lebky sebrat. Ale asi zemřu. No, sebral jsem dvě lebky. To se moc nepovedlo. Mají 56 lebek, 58, 60, mají jenom 26. Už jich moc nezbývá. Rychle něco seberte, 30. 31 lebek, no. Tak mají dvoutřetinovýho golema. My máme jednotřetinovýho. To není zrovna super, ale není to úplně nejhorší. Na každé mapě se nacházejí takovéhle kempy s mercenaries, tedy s žoldáky. Ty kempy můžete zajmout, takže zabijete jejich obyvatele, chudáky. A oni vám pak budou sloužit, dokud je nepřátelský tým nezabije. Takže pojďme zajmout tedy tenhle. Pozdě. Pojďme zajmout aspoň tenhle. Když už nic. Jejich golem nás docela teda ničí. A prohráváme o level. To je další věc, která je trochu unikátní. Vyhrou se do Storm oproti jiným hrám.
To asi nepřežiju. A přežil jsem to. To je další věc, která je unikátní. Unikátní pro jiné hry. Zkušenosti se zde získávají jakoby týmově. To znamená, že jedno, jestli last hitujete, nebo jestli zabijete vy ty nepřátelé nebo vaši protivníci. XP se přidávají celkově vašemu týmu a ty vidíme právě nahoře. Nepřátelský tým je na levelu 9, náš je na levelu 8. Vlastně jsme úplně o jeden level v podstatě pozadu, což je docela problém. Není to nějak zásadní problém, ale mohl by z toho být docela velký problém. Tak, pojďme zkusit trošku, tak říkajíc, ganknout. Což se teda nepovedlo vůbec. No, tak to je po mně. To už opravdu, ale... To jsem nepřátelskému Muradinovi skoro vůbec nic neudělal. Kdo pak to tady hrotí? Ty dva jdou ze zhora, ty tři jdou ze zdola a mají síčkem. Takže nás ve obou lineách na nás jdou. Zapte ho, pomožte mi, ne, kurník šopa. Rychle skoč. Dobrý, no. To je tým, netým tohle. Mají nepřátelé nějakýho supporta? Takový pocit, že ta Tyrande je support. Tyrant je support, mám takový pocit. No, on je docela problém, že oni teď půjdou dolů. A my tam musíme jít taky. Jenže oni nazbírali už většinu lebek, což je špatné. Au. A moje ultimátka je na tom docela blbě. Ten zemře. A my jsme na tom taky úplně blbě. Kde je ta nova? Tamhle. Super. Dobrý, no. Takže opět jsme prohráli golema. A máme ještě slabšího. A sice jenom o trošku, ale slabší. A chtěli by to zabrat aspoň nějaký ty kempy. Co je horší ovšem, je, že prohráváme už o 3 levely. A to je docela velký problém. To je docela velký problém, který asi už nesmažeme, tenhle jejich náskok. Ten golem pokračuje tam, kde byl zabit, takže to je to ještě horší. Jejich hráč odešel. Mohl být jenom disconnectnutý, to se stává docela často.
Mně se to teda ještě nestalo, ale vím, že spoustě lidem se to stává. Tak, zabereme kemp a rychle sem. Asi tady je docela, tady mají ještě ten jejich kemp. A je docela taky problém, to musíme vyřešit. Tam si staneme a tohle se pokusíme zabít. Tak. Dobrý, to se ubránilo. Doplníme si manu ve fontánce. A... Talent. Tohle to asi... Ježišmarja, tady je nějak moc. No, to špatný. Každá vlastně z těch budov, ať už věže nebo tady ty keeps, tyhle ty, mají kanóny a mají takový jela, kterým střílí. Každá ta budova má ale omezený počet nábojů a až se jim vyčerpají, tak prostě musíte čekat. Rychle pryč. Au. Až musíte čekat, dokud se jim nedoplní, no. Případně jsou vlastně do té doby, když jim dojdou náboje, tak přestanou střílet a je to v podstatě bezbraný, no. Ale tady už vypadá to, že není co řešit. Ještě možná zabijeme tyrandu, nezabijeme, spíš umřeme u toho. A malem jsem jí dostal, ach jo. A je problém trochu, že stejně jako já, je zde spoustu začátečníků, kteří ještě pořádně neví, jak to hrát, včetně mě samozřejmě. A to je smíchaný dohromady s lidma, který už to hrají několik měsíců. Takže jo, Heroes of the Storm, porážka. To už je několikátá v řadě pro mě teďka. Blbej den. Včera se mi dařilo líp. Dostáváte zkušenosti jak pro hrdinu, tak pro svůj účet a za každý dosažený level máte nějaký odměny. Máte u hrdiny, tady dostanu, se mi odemkne nějaká variace mounta, dostanu obrázek pro profil a za dosažení 10. levelu tady toho hráčského profilu, tak dostanu zlaťáky, mám takový pocit, že jich bude 2000, zatím jich vždycky bylo 2000, takže to je jaký docela slušný příděl peněz. Jinak si můžete prolínout statistiky. Opět náš tým prostě nechodil do dolů a nezbíral lebky 4, 2, 5. Chodil tam vlastně jenom náš seržant Hammer a pak já. Nepřátelský tým prostě věděl, že jo, co je třeba a co musí prostě sbírat, aby vyhráli, protože ignorovat ty mechaniky na každý té mapě nejde. Prostě je to třeba vždycky, když vám to oznámí, že jsou otevřený doly, okamžitě tam jít, protože pokud by byl tým, který to nedělá a v podstatě nechal druhýmu týmu zadarmo ty věci, tak ten tým pak prohraje, že to je na každý mapě. U některých těch map jsou ty mechaniky trošku jinčí, tady opravdu, že pokud necháte 100% golema nepřátelskému týmu, tak je to průser. Pokud ovšem na jiných mapách jsou tam třeba prokletí a takovýhle, kdy vaši creepové mají jedno HP místo obvyklého počtu hitpointů, tak to zase taková katastrofa není, ale jak říkám, ty mechaniky je třeba hrát a neignorovat je, jak mnozí v současnosti dělají. Přitom ten tutoriál vám to vysvětlil docela jasně. Nevím, v čem je problém. Nemá asi cenu dělat nějaký zevrubnější video v současnosti, protože se jedná pouze o alfa verzi a asi to tak dlouho ještě bude.
případně brzy bude beta. Vlastně teďka někdy v lednu by měla být otevřená beta, nebo zavřená beta, takhle. Takže ještě nějakou dobu bude trvat, než se tahle hra otevře zcela. A budete tak muset čekat na své pozvánky do alfa, potažmo beta verze. Určitě se na Heroes of the Storm podíváme i v nějakém dalším videu nebo videích, kde se koukneme na jiné hrdiny, jako je třeba Falstad, Uther, Raynor, Sonia. Jsou zde hrdinové z Warcraftu, Starcraftu, Diabla, takže hezká směska. A ta, jak říkám, každotýdenní rotace, takže uvidíme, co bude třeba příští týden. Případně uvidíme, co já si koupím za hrdinu. Takže jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště, ať už u dalšího videa z Heroes of the Storm, anebo u něčeho jiného. Tak čau. We'll be right back.